Zase škola. No nic. Mamka je, jak už vím, tak v práci. No to nevadí. Vypnu si ten budík. Co bych si mohl vzít tak dneska na sebe? Co třeba tyhle brýle? To by ušlo. Teď si jdem do práktovku. A dám si tam ten telefon. Tak, hotovo. Půjdu se nasnídat. Omlouvám se po případné zvuky v pozadí. Tak jdu se nasnídat. A musím dělat snídaní. Tak, tady se odložím aktovku. Tak, a jdu do kuchyně. Co bych si dneska mohla dát? Já nevím. Dám si třeba tu mrkev, no. Tak, máme mrkev a jdu to zavřít. Tak. A jdeme se najít. Ne, máš být tady, au. Ta židle už mi je malá. Dobrý. Toto bylo dobré. No, teď už jdeme do té školy. Máme, který zapomněl tu aktovku. No tak jdeme, no. Jako fakt jsem tady první. No, aspoň se sednu. Ahoj Aneško. Ahoj, pojď se sednout. Fajn. Hele, ta Emma. No, co s ní? Ona se moc nebaví, že ne? No moc ne, no. Jako je hrozná, nevím, jak může mít přátelé. To nevím taky. I když počkej, ona vlastně skoro žádný nemá, kromě Lucy a Heather. No, právě. A přitom je ještě pomluvila. No jako, oni sice dali druhou šanci, ale já bych se s ní jako už třeba nikdy nekamarádila. No já taky. A to mě taky pomlouvala všechny. Jo, dokonce i ty Filiponíky pomlouvala, který sem taky chodí. No že jo. Omlouvám se, na začátku videa jsem vám neřekla, že budu natáčet i s Filiponíkama, protože mám malou pečopálku, jak jistě víte. Ahoj holky, ahoj. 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 Vypadáš jako jedna učitelka, ale ve skutečnosti nejsem. Já jsem jenom vaše spolužečka. Kam si mám sednout? Nevím, kam chceš. Jo, ale tady je to zabrané. Aha, dobře. Mohla bych si s tobě sednout? No, já nevím. Teď já si k tobě sednu. Fajn. Fajn, no.
Ahoj, ahoj. Čauko. Čauko. Nazdar. Jau, blbá židle. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Čau, Emo. Nazdar. Ahoj, Lucy. Čau, Hendra. Dobré ráno, žáci. Já vás vítám v dnešní hodině češtiny. Doufám, že jste se vyspali dobře. A tak. Takže kdo si pamatuje, jaký druh češtiny dneska máme? Já, paní učitelko. A jaký? Máme dneska mluvnici. Přesně tak. Takže vyndejte si sešity na mluvnici a tohle se opište. Opište si to. Všichni. Co jsem opisování? Aha, to je jedno. Takže děti, doufám, že už to máte. A dneska jsem si řekla, že budeme dělat jenom tohle a pustíme si nějaký filmík. Jenom počkejte, musím si dojít pro notebook. A ten notebook tedy už zůstane v této třídě. Tak. Já vám tady najdu nějaký ten film. Co pa si chcete dneska pustit? Paní učitelko? Ano, máš nápad? Ano, mám. Kdybychom si třeba pustili vydázku se nesmát? To je výborný nápad. Souhlasíte s tím všichni? Ano. Tak to je dobře. Takže já vám to tady pustím. Potom, co to pustil. Yes, konečně nějaký video. Ne, co si tam šuškáte, Lucy a Hedra? Promiňte, paní učitelko, já moc se omlouváme. Dobře. Tak koukejte. Potom, co to dokoukali. Tak žáci, už jsme to dokoukali a za minutku bude zvonit, tak se připravte na další hodinu. No, já už mám připraveno. Takže jo, já taky. Zvoní. Teďka máte matematiku. Uvidíme se zítra. Možná ještě dneska. Hebra? No, ježišmarja, prosím tě, sunej se ty brejle. Vpraš tomu hrozně. Co jsi mi zase řekla? Sorry, Amy. Pohodě. Co jsem ti zase řekla?
Lucy, počkej. Nikdo mě tady nemá rád. Ještě jsou tady nějaký divný zvuky. Ničím se ani už tý Heather nelíbím. Ale líbíš. Lucy, já to tak nemyslela, nech mě být. Au. Nech mě být. Ale já tě nechci být, nech mě být. Au. Jsem netušila, že budeš taková zrůda. Když prostě brečím a jsem naštvaná, tak prostě jsem zrůdou. Nemusela si být takovouhle. Tohle ti oplatím. Jsi v pořádku? Pardon. Pardon, pokud to bude se opakovat po druhý, protože jsem byla teďka pryč. Jsi v pořádku? Au. Lucy, počkej. Počkej. Co se stalo? Heather mě proštila. Musíme to říct učitelce. Pojď si sednout. Někam daleko od ní. Třeba tamhle k Lukasovi. K Lukasovi nikdy. Za něj. Dobře, tak za něj, ale hlavně si někam sedni. Tam, kde není Heather. Dobře, díky za radu. Není zač. Nic, jsem přece tvá sestra, ne? Děkuju. Sestry si vždycky pomáhají. Mě promiň, Amy. To je, prosím tě, ježišmarja, dítě, to v pohodě. Dobře, děkuju, není zač. Lucy, nechtěla by si sednout vedle mě? Promiň. No, stejně mě přiřadí k tobě. Co se dá dělat? Lucy. Nechý být. Ty vypadni. Lucy tě nemá ráda. A víš ho třeba, že ráda mám? Já myslela, že si říkáme všechno, když jsme nejlepší kámošky. Bývali jsme nejlepší kámošky. Do té doby, dokud si mě hrozně nebouchlo. Můžeš to ještě napravit. Třeba ti to odpustím. Jenom třeba. Do té doby budu sedět s Lukasem.
po škole. Tak já už pojdu, Lukasi, jo? Tak jo, tak čau. Co jsi to udělala? Spíš co jsi to udělal ty, vole. Au. Musím jít napravit. Hedr, počkej. Pro případ já nejsem Hedra, říkáš své jméno a za třetí jsem Lucy. Promiň. Lucy, počkej. Lucy, hrozně mě to mrzí. Co tě má jako mrzet? To, jak jsem ti bouchla. Ujelo mi to, promiň. Fajn, omluva přijata. Děkuju. Konec.